ve 13. Kurva tady, každý utrhnul to o mě, ta bude mít ze mě radost. Ale vole, vole, vedro takhle, až ty vyseš u toho, to už je vůbec taky. Vlastně, bude mít máma ze mě radost. Už ani nepřišla zkontrolovat, jo? Byla tady, byla. Jo, jo. No, lidi se srocují, vidíš co, lidi se srocují. Grál je obsazen. Určitě. Ale jestli jenom zatopil a už je to i bylo. Počkej, až vytáhnem trumf nějaký. No to jsou takový, to se zeptej pana Korinty, to je režisér těch klobas. Ten ví, která je která. A Jarouši, to co ochutnáš jedno, ještě bude ochutnáš druhou a pak si vybereš, no. Ale tenhle ty jsou dvě, to jsou VIP, ty jsou pana Hesse. Dlouhý, jo. Abych je neprodal. Ale já si dám radši tady klasiku, viď? Klasiku. Počkej, hned to bude Jarouši. Neboj se, bude, ale oni přinesou materiál, víš? Toničko! A ty to chceš tím potřít? Jestli chceš, ty. No, nevím, no, měl jsem to To není ta mašlovačka, ani ten... No, ani. Ani žádná štětka. Ani štětka. Ani byla reálně stará. Tam to způsobilo. Ale to nějak nedrží.